Já nezdílím negativní obsahy. Já věřím to, že dneska negativního obsahu na celém světě hodně. Pokud ale chceš fungovat jako člověk, který informuje o tom, co se děje ve světě, tak pravděpodobně tyto druhy příspěvků pro tebe budou v rámci virálního obsahu velmi přínosné. Oi, vítej u jedné z dalších epizod podcastu Podnikání pro holky. Me jmenuji je Markéta Baginská a jsem obrovsky vděčná za to, že si dnes dala svému vzdělání prioritu a že jsi tady společně se mnou. A já věřím, že si za to na konci této epizody poděkuješ, protože se společně budeme bavit o typech, které ti pomůžou Zvýšit tvé publikum, respektive přinést na Instagramu až tisíc nových sledujících měsíčně. Stejně jako to děláme v podnikání pro holky. A to je přesně důvod, proč tady s tebou dnes budu sdílet všechna má tajemství, které nám pomáhají růst na našich sociálních sítích takhle rychle. A s tím se do toho pojďme společně pustit. První tip, který ti pomůže na Instagramu růst, je tvorba virálního obsahu. Možná si teď říkáš, co je to vlastně virální obsah. Virální obsah je ten, který má většinou dva až třikrát více interakcí než ostatní příspěvky. To znamená, že pokud máš běžně na svém profilu 200 lajků, like, tak v tomto případě, když máš e, třinásobek 600, tak víš, že Svůj obsah šel nějakým stylem virálně. Tento druh obsahu funguje skvěle právě díky pocitu pochopení, porozumění a v mnoha případech právě proto, že. Dokážeš říct něco, co s lidma rezonuje natolik, že si nemůžou pomoct a tak ten obsah sdílí. Virální obsah můžeš také poznat podle toho, že má vlastně vysoké MSI, což v angličtině znamená Meaningful Social Interaction. V češtině to můžeme pojmout jako nějaký si měřič smysluplné interakce, což znamená, kolik lidí ti na daný příspěvek reagovalo. A to ať už lajkem, tak komentářem, uložením, nebo třeba sdílením, nebo přeposláním někomu do, do zprávy. Ve chvíli, když ty dokážeš vytvořit obsah, který bude mít vysoké MSI, Meaningful Social Interaction, tak to je přesně chvíle, kdy ten obsah šel virálně a kdy tě Instagram v tom moc rád podpoří. Takže pokud se náhodou ledala něco, co má algoritmus velmi rád, tak si to právě našla. Abych ale byla trošku konkrétnější, tak chci s tebou sdílet konkrétní druhy obsahu a taktéž, jak já dnes využívám v tvorbu virálního obsahu pro podnikání pro holky na základě mé metody EZE. A pokud si o ní ještě neslyšela, tak jsem obrovsky nadšená, protože to budeš nadšená i ty. Pojďme tedy na to. Pod virálním obsahem si můžeš například představit různé citáty, a nebo myšlenky. A pokud sleduješ náš profil Instagram po holky nějakou dobu, tak vidíš, že jich tam je spousty a že spousta z nich je sdíleno mnohem více vámi, za což obrovsky děkujeme, než námi. A to je přesně známka toho, že vím, o čem mluvím, a že ty můžeš mít taky 100% jistotu, že to, co tady s tebou sdílím nejen něco, o čem mluvím, ale co reálně i dělám a co mi přináší ty výsledky. Takže můžou to být různé citáty a myšlenky, které fungují skvěle. Na základě toho pocitu pochopení, porozumění. Rozumění, ale i tak tež, že když se budu soustředit konkrétně na náš obsah, že já dokážu říct něco, co holky chtějí už sami tak dlouho říct, ale nemají odvahu to říct nahlas. A to je vlastně i důvod, proč nás Instagram takhle rychle roste, protože holky u nás našly pocit pochopení, porozumění a pocit bezpečí a schválně, jestli si to ty, jestli se u nás takhle cítíš, když nás Instagram otevřeš a to je proto, že já jsem se naučila tvořit virální obsah tak, že vím, co chceš říct, ale bojíš se to říct. A já vím, já to vím, protože já jsem s tou cestou sama prošla a sama jsem tam byla. A ve chvíli, když si dokážeš odhalit takové maličké tajemství v rámci tvého cílového publika, jak které ty můžeš převést do nějakých citátů nebo myšlenek, tak víš, že to je přesně to, co s nimi bude rezonovat. Dále to můžou být třeba infografiky, kterou jsou formou vzdělávacího kontentu, které si lidi velmi často ukládají, protože ví, že se k němu budou chtít vrátit zpátky. A to je pro Instagram fakt krásné znamení, že ten obsah nechtějí ti lidé vidět jenom jednou, ale že ho chtějí vidět několikrát. Takže infografiky můžou fungovat skvěle jako virální obsah. Dále to můžou být GIFy, které zase fungují skvěle na základě toho, že nás pobaví a že jednoduchým obrázkem my dokážeme říct něco, co cítíme a vykouzí nám to úsměv na tváři. A samozřejmě chceme sdílet něco, co nás zabaví, protože když nás to zabaví, tak víme, že tím chceme pobavit i další lidi v naší komunitě a to je důvod, proč ten příspěvek přezdílíme. A nebo to můžou být taktéž meme a možná si už viděláme oblíbené, uh, nechtěla jsem pracovat do 9 do 5 a tak pracuji 24-7. <laughs> Vím zkrátka, že mě to pobavilo, že je to meme, které je kompletně zaměřené na podnikání, protože tohle s tím se pravděpodobně shlednout podnikatele. A teďka ti chci vysvětlit, jaká v tom je síla. Ve chvíli, když já sdílím tento příspěvek, tak ne jen, že vím, že bude rezonovat s mým publikem, ale bude mít vysoké interakce, protože holky to budou lajkovat, komentovat, smát se tomu, ale taktež si to pravděpodobně uloží, pro případ, kdyby to chtěli vytvořit na svůj feed, a nebo to přezdílí do Stories. A co to pro mě znamená? Vy chvíli, když oni to přezdílí do Stories, a já předpokládám, že to jsou také holky podnikatelky, tak mají pravděpodobně v publiku další podnikatele, což mě jako tvůrci tohoto příspěvku pomůže dostat se do povědomí dalších cílových klientů, bez toho aniž já bych vyloženě musela proto hnout <laughs> v vozovkách prstem. Takže v tom je přesně ta síla virálního obsahu, která ti pomůže zaujmout nové publikum dá se říct zdarma, jen za tvou kreativní práci a nápady, která ti může pomoct i rozšířit databázi, pokud máš dneska chytře poskládaný uh, marketingový funnel i skrz Instagram. A tak ti ještě pomůže vybudovat vyšší povědomí o značce. A to díky tomu, pokud aplikuješ do své tvorby mojí formuly, v češtině to zní hrozně, v angličtině to zní lépe, mojí formuly, která spočívá ve třech pilířích. A to je edukace, zábava, a emoce. Ve chvíli, když ty splníš jeden z těchto těch pilířů při tvorbě virálního obsahu, tak to je přesně moment, kdy máš šanci, že ten tvůj příspěvek půjde virálně, že bude mít vysoké MSI a že se zobrazí na hlavní stránce proskoumat. Obzvlášť teda pokud to bude Reels, který splní jeden nebo více z těchto požadavků. Pojďme začít edukací. Edukativní obsah, zmínila jsem před chvíličkou, můžou být třeba různé infografiky nebo carousels, rulety v češtině, kterými se člověk může scrollovat a na kterých se reálně něco dozví. Tyto druhy příspěvků si holky většinou, i muži, <laughs> uživatelé Instagramu, většinou ukládají, protože ví, že se k tomu budou chtít něco vrátit a ví, že se z toho něco dozví. Že, to nebyl, že ten čas, který strávili na Instagramu, nebyl jen tím, že by scrollovali příspěvky, které jim nic reálně nedali, ale že vyloženě našli příspěvek, který je něco naučil a který jim třeba dal odpověď na to, co hledali tak dlouho. Takže edukativní obsah pro to je může být velmi zajímavý. Taktéž to může být edukativní obsah v rámci Reels. Můžeš ukazovat, můžeš edukovat, můžeš namluvit krátké Reels, kde těm lidem můžeš něco předat. A to je přesně to, když ti jim něco předáš, tak nejen, že si u nich zvýšíš důvěru, tu, kterou budou mít tu tvou značku, protože je naučíš něco dalšího, ale taktéž jim dáš po odpověď. A za mě není nic lepšího, než během jednoho Dne někomu zlepšit den nebo mu dát na něco odpověď, co tolik hledal, protože když ty někomu zlepšíš den, tak jej zlepšíš mnohonásobně i sobě. Pojďme se společně posunout k druhému pilíři této formule a je to zábava. A hned na začátek se tě zeptám: Doporučila bys někdy své kamarádce film, který byl absolutní propadák a byl nudný? Asi těžko, a přesně tak to funguje i s virálním obsahem. Lidé milují, když můžou sdílet něco, co je pobaví a co jim vykouzlí úsměv na tváři. Stejně jako jsem říkala před chviličkou mé oblíbené meme. Nechtěla jsem pracovat od 9 do 5 a tak pracuji 24-7 v biznise. Protože vím, že je to pobaví a moc rádi to budou sdílet dále. Pokud ale by to byla úplně stejná infografika nebo meme, které by vůbec nepopsalo tenhle ten a bylo by to nudné, tak proč by to lidi sdíleli? Nezdíleli a to je přesně důvod, proč ty tvé příspěvky, které chceš, aby šly virálně, měly by být také zábavné. A krásně můžeš se podívat na YouTube, absolutně mě to impresovalo. Možná znáš takové ty videa, kde jsou padající štěňátka nebo padající kočičky, tak jsou takové ty fejly. Tak tohle z toho video má na YouTube nějakých 600 milionů Slednutí a nějakých půl milionu lajků, jen proto, že to jsou padající kočičky. <laughs> a já teďka chápu, že kočičky nejsou relevantní s tvým podnikáním, pokud teda nemáš vlastní veterinu nebo netrenuješ zvířata. Ale zkus se zamyslet nad tím, jak ty můžeš nějaké zábavné meme nebo nějaký příspěvek vlastně vytvořit pro tvou komunitu s tvou cílovou skupinou co tvé cílové publikum pobaví, co jim vykouzlí úsměv na tváři, jak jim můžeš vytvořit obsah, na kterým se zasnějou, pobaví a budou jej chtít šířit dál. To jsou otázky, na které by si jednoznačně měla odpovědět. No a pojďme společně dále. Poslední pilíř této formule jsou emoce. Ve chvíli, když ty v marketingu dokážeš ovládnout emoce, tak si vyhrála. A to je přesně to. Spousta lidí má strategie a druhá skupina lidí, což jsem já, má srdce. <laughs> má srdce, strategie a naučila se tyhle ty dvě věci spojit dohromady tak, aby pro ten marketing fungovaly a zároveň, aby tomu mému publiku, ať už těm, kteří mě neznají nebo znají, jasně dali hned na začátek ten, tu emoci, kterou chci já v nich vyvolávat. A Hlavní emoce, které já chci ve vás vyvolávat a pro které dělám absolutně každý den všecko, je vám chci dodat odvahu, že je pro vás všecko možné. Chci vám dodat si Cílu, protože vím, jaké to je, když vám někdo na té cestě nevěří. Chci vám dodat odvahu, chci vám dát strategii, chci vám dodat kuráž a zkrátka nakopnout vás trošku jít do té akce. A znáš mě, pokud posloucháš tento podcast, tak je to celé o akci. Já chci vás prostě posunout do té akce, protože vím, že jen meditováním ještě nikdo nikdy nezbohatnul. <laughs> A to je přesně důvod, co chci ve vás zanechávat, jakou message. A ve chvíli, když ty dokážeš vyvolat ve svých zákaznících ty emoce, které třeba tvůj produkt řeší, nebo teďka i v rámci tohoto obsahu, tak ti to extrémně pomůže. V rámci virálního obsahu to můžou být dvě sféry. Můžou to být pozitivní emoce, jako radost, štěstí, naděje, po čím si třeba můžeš představit, že můžu dílat nějaký citát, také nějakou infografiku, která ti dodá odvahu i do akce. Která ti dodá kuráž, která tě pochválí. To v tebe vyvolá takové krásné emoce, že to chceš, budeš chtít šířit dále. Naopak to ale můžou být negativní emoce. A já úplně asi nevím, jak bych tvořila pro vás negativní posty, tak aby vás to motivovalo. A věřím v to, že dneska negativní energie je všude ve světě tolik, že nejsem úplně člověk, co to chce šířit. Ale pokud bych to měla k něčemu přirovnat, tak si můžeme kouknout na to, jak skvěle fungují třeba televizní noviny, jak fungují v televizi vůbec zprávy. Šíří se to na základě negativních zpráv, protože snaží se vyvolat v lidech tu nejhorší negativní emoci a to je strach. A ve chvíli, když média dokážou ovlivnit emoce strachu, tak nad lidma vyhráli. A to je přesně to, proč já dneska doma nemám televizi. Neviděla jsem televizi možná tři, čtyři roky. Nemám. Mám Netflix, na který si dívám asi jednou měsíčně vždycky na nějaký dokument. Proč tohle říkám? Je to, že já nezdílím negativní obsah. Já věřím v to, že dneska negativního obsahu na celém světě hodně. Pokud ale chceš fungovat jako člověk, který informuje o tom, co se děje ve světě, tak pravděpodobně tyto druhy příspěvků pro tebe budou v rámci virálního obsahu velmi přínosné. Pojďme se společně posunout k dalšímu typu, a to je engagement, respektive komunikace s tím publikem. A to je něco, v čem já vidím třeba na naší komunitě obrovský rozdíl, jak my dneska přistupujeme k našim sledujícím. Spousta uživatelů, kouček, mentorek přistupuje ke sledujícím jako k číslům. Já za těma sedmi tisícimi lidí, které tam dneska máme, vidím sedm tisíc lidí, ne sedm tisíc jednotek nějakých čísel. A vážím si každého člověka, který na ten profil přišel, Udělal si čas kliknout na tlačítko sledovat a požívá náš obsah. Vážím si to z celého srdce, protože čas je něco, co nám nikdo nevrátí a je to ta nejdražší komodita, kterou my máme. A já pevně věřím v to, že pokud my ukážeme našemu publiku, že si ho vážíme, že mu věříme a nejen jako povrchně, ale od srdce, což ze mě asi můžeš cítit, že jsem fakt vděčná za to, že jste u toho projektu, z tohoto projektu společně se mnou, tak uvidí, že i oni k tobě začnou přistupovat úplně jinak, protože pokud ty budeš přistupovat tomu svému profilu pasivně, tak nemůžeš očekávat, že to tvé publikum k němu bude přistupovat aktivně. Pokud ty jim nedodáš ty pozitivní emoce, pokud ty jim nedodáš tu odvahu vůbec, že jsou u tebe v bezpečném prostředí, tak proč by ti měli reagovat na ty posty? Ti lidi mají strach a tvým cílem je vybudovat na tvém profilu bezpečné prostředí, kde se to tvé cílové publiku bude cítit dobře, bezpečně, kde u tebe najde pochopení a kde u tebe najde to, co zrovna potřebují, ať už v kterémkoliv oboru. A pro mě a to jsou jednoznačně tři věci, které jsou na mé denní bázi. A dokud jsem měla 5000 sledujících na našem profilu, tak jsem ke zprávě firmy, ke všemu tohle dělala celou dobu sama. Jde zásluže na to více, díky bohu za to, ale chci ti říct, že je to opravdu důležité a pro mě to bylo obrovsky přínosné právě v tom, že jsem i pochopila, co vy nejvíce řešíte, s čím potřebujete pomoc. A na základě toho tvor jsem začala tvořit i další obsah tak, aby byl šitý pro vás jako na míru. A první věc v rámci engagementu je odpovídání na komentáře. Nejen, že ti to pomůže na Instagramu růst, protože najednou budeš mít z jednoho komentáře dva, když na to odpovíš a budeš mít vyšší MSI, o kterém jsme se bavili před chviličkou, ale tak tež získáš si větší důvěru v tu druhou stranu, která si dala čas tu tvoji fotku okomentovat. Co mě se ještě obrovsky osvědčilo, a to je jedno z mých největších tajemství, takže poslouchej, je odpovídat na komentáře otevřenými otázkami. Proč? Protože ve chvíli, když ti rozjedeš ve tvých komentářích konverzaci, tak z jednoho komentáří může být najednou 8, nebo 9, nebo 10. Jen z jednoho člověka. To znamená, že ten tvůj obsah bude mít už zase mnohem větší interakce a to MSI a tím pádem poroste, než kdyby to tam nebylo. Takže pokládej otevřené otázky. Krásný příklad, když nám třeba někdo napíše, hele, přesně tohle jsem potřebovala slyšet, tak já se zeptám, Perfektně, děkujeme za to, že jsi s námi. Co konkrétně tě na tomto postu zaujalo nejvíce? Nebo pokud to bude nějaká infografika, kde mi někdo napíše, a no, je, holka, to je super, momentálně teďka s tímto bojuju. Tak napíšu, super, Jani, děkujeme za zpětnou vazbu, jsem ráda, že jsi tady s námi. Co konkrétně teďka v podnikání pro tebe největší výzvou? Když jak já ti položím otázky, já ti položím otázku tak, aby ty se na to byla schopná zamyslet a odpovědět mi širší odpovědi, než je jenom ano, ne. A pokud si poslouchala naši epizodu podcastu na téma komunikace, tak otevřené otázky je jednoznačně to, co ti extrémně pomůže. A to ať už při zprávě obsahu, tak se svými klienty, když s nimi budeš spolupracovat, nebo ve stazích, Protože tvým cílem není vždycky dávat ty nejlepší odpovědi, ale pokládat ty nejlepší otázky. A ve chvíli, když ty dokážeš člověku položit takovou otázku, že on díky ní přijde absolutně na jinou perspektivu a úhel pohledu, tak tomu bude přistovat daleko jinak, než kdybys řekla ty přímo mu. Můžeme si to přirovnat, uh, představ si, že řekneš malému dítěti, nesahej na ten sporák. Co to dítě udělá? Nesahej na ten sporák. Ale možná to dítě sáhne na ten sporák, bože, <laughs> sáhne na ten sporák. Ale ve chvíli, když ty bys možná řekla: OK, co si myslíš, že se stane, když na ten sporák sáhneš? Pravděpodobně se spálím. Co si myslíš, že se stane, když se spálím? Asi to bude bolet. Budeš na to tady šahat? Nebudu. <laughs> jo, a to je to, co ti zase může pomoct, ať už ve vztahu, nebo v partnerském životě, nebo v osobní, nebo v biznisovém. Takže určitě pokládej otevřené otázky v komentářích, protože, abychom se vrátili zpátky, věci. Pomůže ti to vybudovat konverzaci a budeš mít mnohem více komentářů, než kdyby jich měla, kdyby jsi odpověděla jen jednoslovně nebo třeba emoji. A navíc se dozvíš více o tom člověku, který ti vlastně ten komentář napsal. Dále je to metoda 321, kterou učím i své holky v rámci one-on one coachingu, takže vaš toho, protože, <laughs> protože můj coaching s holkami je absolutně něco, do čeho dávám celé srdce a strategie, které s nimi sdílím, tak jsou absolutně jako skvělé, skvělé, fungují naprosto geniálně a to je právě to, proč jsem ti to by tady chtěla dát takový maličký sneak peek toho, co ty můžeš v rámci engagementu dělat a to je metoda 3, 2, Tři lajky, dva komentáře, jedno follow. Pokud víš, že máš nějaké své ideální zákazníky, pojďme tomu říct, máš třeba, rozhodla se třeba dělat fitness koučku a víš, že někdo už je tvým vzorem. Můžeš jít na jeho profil, podívat se na jeho sledující a každý den si vytvořit rituál, deseti lidem dát tři lajky, pardon, dva komentáře a jedno follow. Proč? Protože ve chvíli, když ty aktivně projevíš zájem, u lidí, kteří vlastně potřebují tvé služby v vozovkách, nebo víceméně je to alespoň zajímá, protože víš, sledují uh, tvou konkurenci, v vozovkách konkurenci, víš, já na konkurenci nevěřím, ale v tomhle v tom je to konkurence, <laughs> tak je pro tebe obrovsky skvělé, že ty s těma lidma navážeš vztahy a ve chvíli, když něco budou potřebovat, a tak samozřejmě půjdu raději za tebou, než za někým, kdo má 100 000 sledujících a nikdy o ně zájem neprojevil. Takže projevuj aktivně zájem, Dělej metodu 3.2.1 konzistentně, pokud to uděláš jednou týdně, tak ti to k ničemu nepomůže. Pokud to budeš dělat půl roku, každý den, 20 lidí z tvé cílové skupiny, tak já ti slibuju, že se ti rozroste ta tvá cílová komunita potenciálních zákazníků naprosto rapidně. OK, než budeme společně pokračovat dále, pojďme si vyslechnout pár slov od sponzora této epizody. OK, a já vím, asi si očekávala někoho jiného, ale pro dnešní den to budu já. Jsem hostem tohoto podcastu, zakladatelko projektu Podnikání pro holky a chci s tebou dnes sdílet více informací o našem naprosto geniálním kurzu Instagram pro holky, který již pomohl více než stovce žen vybudovat vysoké povědomí o značce, rozšířit publikum a proměnit sledující v zákazníky. Než se do toho ale pustím, chci, ať se na chvíli zastavíš a představíš si, že jsi právě teď implementovala do své tvorby naše jednoduché, efektivní a ověřené strategie a společně s nimi začala získávat nové klienty a vydělávat tak online peníze tím, co tě opravdu baví a naplňuje. Mou otázkou na tebe je, jak se cítíš? Nehádám, ale jsem přesvědčená, že skvěle. A to je přesně to, s čím ti tento kurz Instagram pro holky krok za krokem pomůže. Tento kurz je totiž koncipován tak, aby tě během osmi týdnů naučil vše, co potřebuješ k profitabilnímu Instagramu znát. A to od absolutních základů, jako je například definice svého níž, ideálního klienta, tvorbu obsahu, Reels, Instagram Stories až ke tvorbě komunity a také prodejním strategiím, které ti pomůžou vydělávat peníze vždy, když klikneš na tlačítko Sdílet. Navíc tě v rámci kurzu čeká také skvělá komunita žen, podpora, členská sekce, kde se mě můžeš kdykoliv na cokoliv zeptat a taktéž pravidelné hovory se mnou nebo dalšími experty z mého skvělého týmu. Pokud již tedy nechceš ztrácet čas tím, co nefunguje a jednoduše si od nás vzít to, co ano, utíkej do popisku tohoto podcastu a přidej se do našeho kurzu se spoustou hodnotných bonusů ještě dnes. Vidíme se tam. No a v neposlední řadě je to v rámci engagementu také úvodní zpráva, což si možná také všimla, že v rámci podnikání pro holky děláme. Jak jsem zmínila před chviličkou, já si obrovsky vážím každé z vás, která si udělala ten čas a dala follow. Pro mě to není jenom číslo, pro mě je to reálný člověk, který sedí na druhé straně, v mnoha případech je to žena a já si ji vážím a chci doručovat to nejlepší. A myslím si, že za to její follow si zaslouží krátkou úvodní zprávu, kde ji v této komunitě přivítám a kde ji napíšu, co z toho to může očekávat a po případě, kdyby cokoliv potřebovala, ať se na nás neváha obrátit. Proč? Zase, nejen, že já projevím aktivně zájem a tomu člověku dám najevo, pro mě není jen číslo, ale taktéž, když bude ten člověk něco potřebovat v rámci podnikání, tak nepůjde za někým jiným, ale půjde za mnou, protože ví, že jsem se k ním zachovala zkrátka jinak. A tohle ti může také pomoct rozvinout i konverzaci dále a to poté, ať už prodejní, anebo vůbec, aby ty si reflektovala, co ti lidi v tuto chvíli potřebují slyšet. Protože v tom začátku ty tvoříš většinou ten obsah na základě toho, co si myslíš, že tvá komunita potřebuje slyšet, namísto toho, co reálně potřebuje slyšet. A tu druhou možnost získáš jen tak, když budeš naslouchat svému publiku, budeš poslouchat jejich zpětné vazby a budeš otevřená jejich nápadům, které ty můžeš do své tvorby implementovat. Ok, tip číslo tři. Tvoř kolem své značky komunitu. Komunita. To je přesně to, když Tvé příspěvky jsou mnohem více sdíleny tvou komunitou než tebou. My jako podnikání pro holky jsme krásný příklad. Naš profil podnikání pro holky nevyrost takhle rychle je díky mně, ale díky vám, díky vaší přízně a díky vašemu sdílení. A já ti teď chci říct na začátek, jaký je hlavní rozdíl mezi komunitou a publikem. Publikum sleduje, zatímco komunita se účastní. A ve chvíli, když si vytvoříš kolem své značky komunitu, tak je to to, co ti pomůže tu tvou misi šířit dále, budou ti ti lidi doporučovat dále a můžete společně růst. A proto, jak vidíš, tak i náš projekt Podnikání pro holky. Já nemluvím o sobě, když jsem tento projekt založila a jsem na to, jsem já ten člověk, co s tím přišla, ale já mluvím o nás, protože já vím, že tady není žádný rozdíl mezi mnou a tebou, mezi holkama, které pracují vedle mě pro tento projekt a mezi někým, jako jsem já, já nás všechny vnímám na stejné úrovni, protože vím, že i já jsem ta malá holka, která se jednoho dne rozhodla jít si za svým a splnit si svůj velký sen a jsem si moc vědoma toho, že by to bez tebe nebylo možné a vím, že ty jsi tady úplně na stejné úrovni a tvořím tady s tebou tenhle ten krásný projekt a byla bych hrozně ráda, kdyby tě po každém podcastu mohla i obejmout a zkrátka popovídat si o tom, co je pro tebe důležité a v tom tím mám jeden zásadních rozdílů, jak tvořím třeba naši značku já a jak ji tvoří ostatní, třeba v rámci v konkurence. Já to dělám srdcem a vím, že když utvořím kolem této značky komunitu, že společně budeme silnější. Já totiž nejsem ten nejchytřejší člověk na světě, já nejsem ten nejambicióznější člověk na světě. Je jsem jenom člověk, co dělá to nejlepší, ale vím, že když budu otevřená vašim zpětným vazbám, takže společně dokážeme vybudovat to, co je opravdu tou mou vizí a toho já si obrovsky vážím. Zamysli se tedy nad tím, jak můžeš vybudovat kolem své značky komunitu a teďka ať už na Instagramu, tak mimo Instagram. Mně se také obrovsky osvědčilo budovat komunitu ve Facebookové skupině, protože je to takové speciální místo a já pro naši Facebookovou skupinu dělám taky spousty práce, stejně jako pro Instagram. Já téměř každý den tam postuju příspěvek, pravidelně jsme mývali jednou týdně živé vysílání, teďka je to jednou za dva týdny. Zvu tam hosty, snažím se pro tu skupinu dělat ještě něco navíc než na Instagramu, protože vím, že ta skupina je něco, kde my můžeme být v takovém trochu uzavřeně nějším a bezpečném prostředí. Může to být dále pro tebe, ale i nějaký membership, klidně třeba už placený, nebo uh, uzavřená sekce v blogu, kde si holky můžou společně psát, nebo to může být nějaký společný chat, kde můžete být vzájemně propojení. Zamysli se tedy nad tím, jak ty můžeš vybudovat kolem své značky komunitu, tak, aby si společně s tou komunitou byla na své misi. OK, pojďme se společně posunout k poslednímu typu. A to je ten, aby ty si sledovala přehledy. Proč? Já pevně věřím v to, že nemusíme neustále tvořit něco od začátku a neustále hledat to, co funguje, když to, co funguje, máme už v rukou. A teď si vem, že za to, co nám dneska Instagram umožňuje v rámci přehledu, za to to jsou běžně lidé ve firmách placeni. My to máme zdarma, tak proč to nevyužívat? Přehledy pro tebe můžou být fakt krásným nástrojem, který ti může říct, OK, tohle pro tuto komunitu fungovalo, tohle nefungovalo. Jak můžu vytvořit více toho, co fungovalo? A naopak, jak můžu vymyslet něco nového, co bude fungovat. Dále ještě příště, protože pokud nějaký tvůj post fungoval skvěle, tak víš, jakou emoci ten post vyvolal víš, co bylo tím záměrem a můžeš z toho vytvořit dalších deset kusů obsahu, nebo minimálně klidně můžeš sdílet i ten stejný, to je také úplně v pohodě, já jsem z toho překvapená, jak může teďka i ten batching toho obsahu fungovat skvěle, když ten obsah združuješ a dáváš znovu ven to, co, to, co fungovalo, že ti to může učit den spousty času, ale pokud něco fungovalo, tak ty a sdílíš to znovu, tak te tvé komunitě jen ujasníš to, za čím si opravdu stojíš a bude jim mnohem jasnější to, pro co ty bys měla být v uvozovkách pro ně známa. Takže určitě sleduj přehledy a dívej se na to, který příspěvek šel virálně který příspěvek měl lajky, komentáře, uložení, sdílení a inspiruj se proto pro tu svou novou tvorbu, protože když to uděláš, tak tvorba virálního obsahu pro tebe bude mnohem jednodušší. Pojďme si to teď společně všechno krok za krokem se sumarizovat. Aby si tvořila virální obsah, měla nebo můžeš zkusit se řídit formulí, kde vyvoláš emoce, zábavu nebo budeš edukovat. Taktéž je to engagement, aby si zvýšila vlastně MSI, aby si tvořila kolem své značky komunitu a v neposlední řadě, aby si sledovala přehledy a využila již toho, co pro tvou komunitu fungovalo. OK, a tohle je za mě všechno. Věřím, že byly tyto typy pro tebe přínosem a rozloučím se s tebou se stejnými slovy jako každou epizodu. I kdyby tato epizoda měla pomoci jedné z vás, splní to svůj účel. Měj se krásně a slyšíme se společně zase další pondělí. OK, tato epizoda je u konce a já věřím, že si z ní odnesla přesně to, co jsi potřebovala slyšet nejvíce. A pokud ano, budu obrovsky vděčná, když ji dnes budeš sdílet s ženou, kterou máš opravdu ráda a na jejíž růstu ti doslova záleží. Je odpovědností každého z nás sdílet přínosné informace, pozitivní energii a podporu. A já ti garantuji, že pokud nezlepšíš den jednomu jedinému člověku, zlepšíš jej mnohonásobně i sobě. Také, pokud používáš Instagram a já věřím, že ano. Udělej screenshot této epizody, sdílej na svých Instagram stories, napiš jednou větou, co si z této epizody odnesla, označ profil Podnikání pro holky a nech nás tě také podpořit na stories s naší komunitou. Podnikání pro holky není jen o mně a mém týmu, ale primárně o tobě a dalších cílevědomých ženách, které chtějí různě jen v podnikání, ale i osobním životě a já si moc vážím toho, že si dnes zdala svému vzdělání prioritu. No a v neposlední řadě, pokud mi chceš pomoci i osobně, udělej si 15 sekund času a zanech mi prosím na Apple Podcast hodnocení. Je to pro tento podcast jediný způsob, jak může tahle show organicky růst a pomoci tak dalším ženám, které to možná právě teď potřebují nejvíce. Navíc, čím více nás zde bude, tím více obsahu ti budu přinášet a pravděpodobně znáš to, co ti vždy říkám. Jsem tady pro tvůj dlouhodobý úspěch a nechci vynechat nic z toho, co by mohlo být pro tebe na tvé cestě přínosem. Takže utíkej tam a já se na tebe budu těšit zase příště. S láskou a vděčností tvůj host Market.